čem se teď spolu bavíme, co? Tak... Co? Vidím jej obličej, jako bych tam něco viděl. Co? Co to mělo být za víra? Jenom o někoho nebo jiného. Chci zabít? A dokáže fakt jenom urážet. Fakt to mě. A když jsi to všimla, zda mi neříkej, že to nevidíš. Neříkej, že to nevidíš. A my se bavíme o něčem jiném. Se bavíme o... Říkala, že mu třeba uteču s holkou. Co se by? Dáme to dohromady. No, to kdyby zjistil. Tak teď jsme dostali obě dvě. A jako buldočinci. To zbyl už jenom ty a holky, ne? Buldočáci. Nečekala se mnou, že vypadá. Fakt ne, jsi si říkala, že byla do zboru. Dej si to, Romano, na bundu. Tak, hezky, na věci, tak. A pak se můžeš zapnout. No, a kdo teďka bude za buldočák? A buldočák tu není, já, potom dvojka to taky není už. Pepa taky odešel. Obrovská zkušenost. Zůstal jenom ty? Už tady máte jenom ten vlak kolem. Já, no, to je Románská republika, vlakolem už dávno není. Už ti to říkám po několikátý. Už byl jenom vlakolem. Je Románská republika jenom, která je už taky zrušená. Nepotřebujeme ani Románskou republiku, ani vlakolem, ani buldočák. Teď bude něco nového. Zítra budeme hrát na princezny a prince. Doufám, že ten, kdo mi dělal tričko, mi tam napsal Evolen s tím fixem na ty texty. Buldočáci! Já chci si dostat dárčku rozdál. Že kdo jste mi dělal triko Evolent? Jakože se cítila líp, no. Nevím. Už to začala mít ráda. Na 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 na. We will rock you. To je to nějaký chlapy. No, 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 bambule. Já ti strašně ráda namasíruju. Strašně ráda. Strašně ráda, fakt mi to udělá radost. Namasíruju tě strašně ráda. A mě taky. Olala. Nový řivky má 36. To se mi to napočítáš, viď? Už čekám na tu fakturu z minula. Si budeš muset odmakat. Žigo. Si to budeš muset odmakat. Já. Už taky čistovky. Trápení. Za takovou práci, co jsem předvedl. Jakou práci? Si účtujou. Si nastíroval záda a nalil si mi za 20 minut to máš za 1000 korun. No, za tak 1000, ty asi spadl za 12 stovek máš půl hodiny. To by jsem tam musela sejít s Johnnym Deppem v té výřivce, a ne s tebou. Taky jsou normální ceny. No, co? Princezno. Tak to mě vyšlo levně, kdyby jsme poslali Lukáše než tebe. Lukáš.
Láďo, jdem do výřivky. Tak jo. Kolik tam má? 36 za půl. Liebesbrief, ihr! Já se těším na ráno, já chci ven. Dárky už jsou nachystané v zásobovací místnosti. Přineste je pod stromeček. Nejmladší vyvolený, což je asi Láďa, bude postupně rozdávat na přeskáčku dárky a všichni sledujte, co kdo dostal. Přejeme vám šťastné a veselé. Sabča je nejmladší. Sabča je nejmladší. Sabča je nejmladší, no jo. Sabinka bude rozdávat dárky. Ta urážka, věď. No, ty kouba. Bosy. To vám teda fakt děkuju. Pustíš nás tam všechny, nebo to budeš vyndat? Je, pustí nás tam. No, jasně. Já jsem myslel právě, že tohle, ne? No. Já si strojím na vlasy. To vypadá fakt jako dárky. Já tak. Ty brďo. Klidně to říkej pořád. Je to, mi to vůbec nevadí, říkej to klidně každý den 50krát denně. Mě to nevadí. Já jsem si fakt mám ani myslel, že dneska. Ty jsi to fakt myslel. Tak to si děláš srandu. Nevíš. Ježiš, že jsem nebude Vánoc. To si děláte srandu. Wow. Počkej. Ježiši Majra. Mám tam jí taky pomoct. Co to je do prčic? To si děláte srandu. Víš, kolik tam je? Jo. Ani nevím, co to je. Já jsem nic nečekala. Máme dál. Já mám brečem, ani nevím, co to je. Já brečem, protože to vypadá jako písmo mý mámy něco. Byla doma napůl rozbalený trošku. A jsem plačka, je mi to jedno. Já řekla, si přepíšu pár balíčku, ty největší si ještě přepíšu. Vlado, je tam ještě něco. Takový pomoc, je tam něco. To neříkej. Já jdu. Ty budeš číst? Jedu. Wow, požárky, já se dělám zprává dárek. To nevadí, to vím, co tam. Ale ten pohled bude asi můj. A víno, no. Kde ta sebe? To jsou tady dva, protože to jsou tady Sabino, já bych chtěla mít tam tu druhou. Já jí nezapalen. Ne. Sabino, nech to ještě za Vigro. Co to je? Já tohle miluji. No tak už sedněte. Už sedněte. Já ti ani nejednou své jméno. Máš, v pohodě. Máš ten největší dár. Můžeš. Takže dostanu bydlení? Víš, kousek no. Něco. Může na to, že chceš vedle mě. No tak. Co? Tomas tam není. Tomas tam má taky hodně dárků. Má, no. Jsem koukal. Honza to je tak krásně zabalený, ten zlatý papír. Spíš, že to úžasně napadlo vás to? No ne, to je to. Jako tohle koho napadlo? Já ani nechci, pane Bože, mě úplně trapně, ne? Ale ty nevíš, od koho ty dárky jsou, ty nevíš, od koho jsou, třeba můžou být od tvojí rodiny, můžou být třeba od měničky. Ale každý dostane a rozpalí a kafešlo. Nemůžu podávat, jsem se vždycky o to doma hledám. Jasně, no. To je vždycky nejmé. Vlado, nech to být, že se mnou to držuje. Ne, já musím na záchod, já si jdu přidat. Víš, že znám, propíchla ušní bubínek. A je to, že mi to vadí, když křičíš. Já vím. Budeme to dělat tak, že si zase je ticho. Já vám řeknu pravidla. Budeme to dělat tak. Pomalu. Ano. Že jo, každý dostane dárek rozbraního. A budeme čekat, budeme se tě rozbraního. Jo, a pak se to rozbrá další. Jo. Tak se bych si nejmladší podávat, jestli chceš. Ne, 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 ne
Přesné, ale to by taky. Vlado, už to uštípni. Těžkou držím. Vlado, Vlado, zdržuješ to, má zaplnit úkol. Vlado, Vlado. Bože, pořád to chlapa. Musím naplnit úkol. Ne. Ne. Víte co, necháme to až na zítra. Ne. Takový ty americký vás. Ne. Budeš mít rada. Ne. Sedni si a nekafej. Tak já začínám, jo? Takže Nikol, já první a budeme se zbavit. Počkej. Já ale si myslím. Pomalu, nebo se nedá. Mě se rozdělí, byla ta Mikča, co mají holky. Bunda? Nebo co to je? Ale skromno stranou, víš? Vůbec, ještě buď naštvaná u toho. Chceš ten papír nechat na příští rok? Ne. Tak to no, dělej. Dělej. Dokonce dvě věc. Hej! No, ale tati vůbec slušet nebude. Tati vůbec slušet nebude, Fialová. Ty krásu. Tati ale slušet nebude. Můžeš se nechat ty řeči? Ty bogo. Vyzkoušej si, Lucko, jestli nebude náhodou ukaž na tebe. Ukaž mi to, a to taky vidím. Je pěkná, no. Je. A kdo ti udělá? Je krásná. Tak to je vůbec čaj. Wow. Hele, tady něco vylítlo. Já jsem, jo, počkej, to mi ne. Děkuji moc, babu, další, další, je nádherná. Je nádherná. Takže, Zlatko, tak jo. Je, děkuji. Ne, já si to nechám až na foto, ne. Vlado. Ne, ne, to ne. Proč jsem dostala jako bodu? Ježiš, děkuji. Ne, počkej, pojedno. Pojedno. Ne, no tak jo, já chci. Samču, počkej. Já chci. Vlado. Počkej, tak já to rozjímám, asi to vychutná. Vlado, my chceme taky. Ale takhle to dávej, já bych chtěl dávat jedné čůzko. Ticho, ne, pojedno. Pojedno. Ne, ale já tady nebudu sedět. To je taky no. To si děláš srandu, tak děkuju. Sabi, ne, ne, ne. Wow, to je pěkný. Ježíš, co, tak jako, tak. Ale udělalo mi to rado. Vlado, takhle tak budeme sedět do zítra. Ale mě je to zajímavé. Proč já se nezapadne? Ale já se taky srandu. Ty jsi bezohledný a sobeckej pan. Nejsem. Podívej tak se, kdo závěděl, já to nebudu, já si to vychutná. Takže Láďa. Láďa rozbalu. Máme, prosím tě, to není pro mě vůbec. On se z vás dělal legraci, chápete to, vy trapáci, co nechápete srandu. No tak jak to já jsem chtěl, aby mě dávala co nejvíc a vy tak po jednom, ne, aby mě to rostlo. Že já ti říkala s tou večeří, no. Vyznaj ten papír, to bude na příští rok? Poma, ne, to nedělej. To je jaký oblečení. Divný oblečení. Co to je? O, hustá nebo bunda. To je fajn. Vláďo, to bude špatný důvřenkou. To jsou stejný barvy jak mámoňská mikinu. To je pořád. Sedni si, ať to taky vidí. Vidím tady si v prdělku. Ježiš, Maria, co? Je hezká, ale nesluší ti. Sluší, ne. Tak další. Můžu, jo? Nemůžeš jít tak potěšit. Jo, dobrá, dobře, že Zdenka. Jo, je pěkná. No, Láďo. Jo, počkejte, já bych chtěla něco říct, no. K těmto dárkům, teda tady k tomuto. My jsme s Evičkou vám jich pár zabalili. Proč se smáčíš na mě? Byla to i ty. To by přece ale bylo to úkol. A Zdeničko, k tvému dárku. No. Budu uražená. Je popisek, ke komu se hodí. No. Můžeš to otevřít. Jako tady tenhle, jo? No. Jen tenhle jsme balili. A je to, prosím, silikonová forma. Co to je? Já slyším, to je štipný! To je na babovku, ne? To je strata! Je. To je hustý, to potěší. To je jako krásné. To potěší. Silikonový hrad, no, to je prostě dvojice. Silikonový to. To by mě teda naštvalo. Takže, další. Já bych chtěla velice poděkovat. To by mě naštvalo. Pájo, beru dávku. Která také řekla popisek. A ten popisek je. Já budu brečet. Kdo je ostrý jako břitva? Pája.
Pája, jo. To bude nějaká kudla. Kudla. Pobírej to, boženo. Šmajra. Prosím. Co to je? Jsou to nádherné... To jsou diamantová sada. Keramická sada. Tak to je ale dobrá. Počkej, wow. Můžu, teda to je tvůj dárek. Vlado, proč mi chci svůj? S tím budeme krájet tady. Pozor, až si neříznete. Budeme ty krájet bogo. S něma tady, nebo to? Ne, no, nech si tady. Jo. Kdo nám to tu dá? Ty kráso. Vlado, je to skutečné. Vlado, tam bude nějaký bomber. Wow. Děcka, já nemám nůžky. To... Tak počkej, až rozbalím já. My víme, že jsi rozdala jenom jeden dárek, jo? Já jsem pověrčivý, já musím po uzlíček. Vlado, skočte mu papírovej, Vlado. Otevřete mu to, Vlado, to je papír, ten se trhá, prosím tě. To je úžasný. Já tady budu nechci, že se počít dárek. Žluto. Typická barva pro Petry. Hele, Freddie Mercury, víš? Úplně, ale jíra. Freddie Mercury. To je super. Ale jo, ale tak já se nebojím nosit pastelový barvy. Já už si taky ráde. Já se taky ráde. Trhejte to mě. Tamhle to velký je moje. Tamhle to. No, já taky tady čumákuju. Jenom čumákuju. Je vás hodně, no tak čumáděla. To nevadí, ty velké, jo, Sabinko? Co to bude za to? To bude kravy. Jo, kravy! Hele, retro. A to se z toho pije takhle. No. No. Tomu je popisek. Počkej, Lucko, máš tomu popisek. Kdo rád spí? Já mám štář. To je asi od někdy půjčit. Tak to je mazec. Tak ten je ale. Ten je dvorovací. Ten je někdo. No ten si dneska půjčím. Jsi vedle mě? Ten si dneska půjčím. Půjčíš mi ho na jednu noc, tak já nechám na všechny. A my jsme ani nevrozkoušeli. Samčo, měla jsi v ruce ten dárek, tak se to hezky rozbal. Jo, ty musíš taky. Jo, jo. Ne, musíš taky střídačko. Ježiši. Musíš na střídačku. Kdo rád spí? Tak to je bomba. To je bomba. Ty jsi hodila tenhle dolů a nechala si tenhle, no. Tak to je bomba. Tohle jsem fakt nečekala. To jsou opravdu mý Vánoce. Jedný z nejhezčích Vánoc. Je, my budeme mít všechny stejno. Jenom ty dvě. No, tak to je dobrá. Ne, tak je pěkná. Je pěkná. Já chci taky. Já je hezká, akorát to nesluší. Já chci tu, jak má Láďa. Já taky. Proto se mi líbí. Já chci tu, co má Láďa. Je pěkná. Já mám polska. Tak to bude pěkná. Teď až to vidí. A která se ti líbí víc, ta tvoje nebo ta? To je jí. Můžeš to všichni. Dobrý. Že prej máš hezčí. Máš větší velikou pikniky. Hele, nevím, podle mě máme možná stejnou. Jo, hele, je přitom tak kračko. Hele, to už teď, to je takový jiný makrouž. Něco Evičce, Evička ještě nerozbalovala. Neukazují na mě Evičce. Já mám Esko. Já na tebe neukazuji. Já bych tam, Sabče má Emku, já mám Esko. Fakt, jo, no. Tam to vypadá. Vy jste měli mít spíš naopak, ne? Děcka pomalu nerozbalujte to tak rychle, to tak dlouho. Takže další je Evička. Evička byla letos hodná. Já bych mohla dát Evička byla. Schválně si to zkoušej. To je krásná. To je libová. To je krásná. A já vám polštář. No tak krásná. No to je super. No. To je krásná. Hej, to je super. Další Láďa. Děkuji. Ježišmarja. Děkuji. To budou spoďáry. Pája Honza, ještě nedostali nic? Jo, já mám. Honza nedostali. Tak nejde. Láďo, pod tím. Tak já jsem všichni na Vánoce nebyla nervózní. Já taky.
Veni, a teď jsi ráda, že jsi ještě tady. Jo. To vypadá jak svetr normálně. Vláďo, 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 To je to retro, jak je. Ten je krásný. Ten je krásný. Ježíš, mě bude Pedro. Ježíš, mě bude Pedro. Další. Jenom dnešní noc a pak si ten pošář můžeš nechat. Tak budeš žlutá nebo oranžová nebo růžová? Je pěkný. Tyjo, Vláďo, ty jsi špatně. Bílou. Co na nás, ty žlutý hudě a v tom světě nikdo nepozná, jací jsme. Já to nepozná. Tak já mám Vláďo. U koho Honzi ne? To máš stejnou Vláďo. Máme stejnou, ale nemám Magda. Máš stejnou. Najdem. To je hezký. Yes. Ty bogo, ta barva se mi líbí. To je krásná. Zeleno modrá. Pirkisová. Ale ty máš toho krásná. Já mám taky krásnou. Já nevím, jestli to bylo chytrý, protože pak budem někde stát. Na terase. Jo. Ježíš, tak si tam udělej. Tak si tam, vědět. Tak si tam udělej s tečku s lakem. Ty skálila výmuchu. Ale Honzik má větší. Tak další je. No já mám Elko, děvčata. Jo, počkej, tak to je zase Evy speciální dárek. Aha. No, jak to poznáš všechno? Protože my jsme to bavili, že jsme to bavili. Takže Evička má, kdo se bojí, že se spálí? To je fajn. Kdo se bojí, že se spálí? Ale to taky je. Já zjebnu, ale ty bundy jsou fakt ale hezké. To už mám, bundu, rukavice, co ještě? To je úplně retro styl. Další, Honza. Dík. Hej, to je fakt vyská hůně. Já jsem se bála. Ne, ať jsme tady dlouho. Někdo pomožte, ne? Ne, jsi nejmladší. A máš padáka. Trošku, já nevím. Tomu není popisek. Ta silikonová forma, to je hustý. No. Vy se těšíte víc než já na to. Jo. No to my, že se těšíme. Tak onem ukaž to. My jsme zvědaví, jak starý divizny. Ej, kdo nám to dál, to chci hodinky? Pejle. Špejle. Ne, voňavka. Taková voňavka. To je to voňutko. Jo, jak se to dává do toho. Vysuzer, že tomu říkáme. My smrdíme. Wow. Yeah. Já to jsem nebyla. Ježíš, to voní nádherně. Ty bogo. Já to chci taky čuchnout. To jakože smrdím. Ne, ale to je čeky. Čeky, ale to tam nedává se to nevící. Škoda, že to není malý kolko. Ty to chceš taky voní. Já to chci taky voní dát. To voní jako svině. Tak prkoko. Elko, já nejsem. Ty kýmš to. Já s tím dělám. Jak s tím dělám. Ale oni mají Esko a Elko. Ne. To bude asi to stejný, co má Honzík. Emko. Ty taky smrdíš. No jak jsem zklostla, no. Pane bože, hlavně to všichni ne to. Nezavěďte do provozu, to by tady fakt smrdělo. To by všechny bylo na hlava. Ne, to je hodně silný. Mm-hmm. Je. Se nám podívám, jestli mám stejný druh. Co tam bylo napsané, tam bylo něco. Ona stačí jedna, když se dá do ložnice a to provoní celou ložnici. Já mám největší velikost. Jo, mám stejnou. Ježiši. Fakt? Ale bude krásný. Ono no, fakt do jedné ložnice stačí jedna. No, to je dobře, kam dá. To budeme changeovat. Vždycky jedna dojede a dáme další. Tak stejný jak se patří. Já bych to urychlila, mě to nebaví čeká. Já mám zatím jenom silikonovej hrad. Co ti na něm nelíbí, co jsi vybrali dneska volo. No ještě, abyste vybrali něco jiného, viď? Já už to nemůžu. Ale popisky byly jasný. No, jasný. No, co to se forma, co to bude? Se hodí, no, tak no. Lažešejko. Můžou, takže pelinka. Tak počkej, ještě nerozbaluj, počkej, nerozbaluj tak rychle, ne, ať je to... Vše. Ježíš, ne, pomalu, ať máme co dělat. Rozdej vše. Ne, tak však někdo bude mít víno. Co to je, ukáž? A jak jde? No, pojďte. A já mám jinou, a já jsem vám to říkal. To. Ježiš, to tak... Já mám úplně jinou, já mám vanilkovou. Já to poznám, ne? Kde to je psáno? Hej, já mám jinou. Kde to poznáš? Děcka, já mám jinou. Vlad má jinou. Jakou máš? Vanilkovou. Ne, takovou. Yes!
To si já! Já mám vanilu. Já mám něco za... Je čáku jeden je čavej. Ne, jim taky. Není. Matko, fakt to není. Podívej se dolů, podívej se dolů. Co je to za... Počkej. A to jsou i ty. Ashley the Floor. 6-6-1, Green Tea Fashion. A já mám 6-6-0. No a ty máš Ashley the Floor a já mám Green Tea Fashion. No, máš zelený čaj. Ty máš taky 6-6-0. Ona má zelený čaj a já mám... Kdo má? Já mám 6-6-0-0. Já mám 0-1. Já mám 0-6-6-0-0. Já 6-0-0. Já mám stejnou. To jsou nějaký květiny. Kdo má 0-3? Já mám 0-3. Co to je? My máme bergamot, jasmín, růže, pačule, vanilka a mošus. No, no. No tak ani jedno tam nesejtím. A cože máte? Já mám 6-6. Cože ta značka dělá? Tak tohle. Zdeničku. Děkuji. Ne, tak tady mám 0-3 napsáno. Tak máš to samý co my. A tady 0-0. To bude forma na bávodku, ne? Jo, já mám taky Green Tea Fusion, ale. Okay. Co? Další rád? Dělej! Co se stala, že takhle? Zeďko, ukáž to! Ukáž! To je vtipný! Ne, ukáž! Zdeni, ukáž to! Zdeni! A tě sranda! Ne, tohle není vtipný! To bude kůže. Budou to máš svoje věci, viď? To budou vybrat. Ukáž! To bylo něco erotického. To bylo nějaké erotické pomůcky. To jsou nějaké erotické pomůcky. To bylo Tomášovi. To bylo Tomášovi věci. To bylo nějaké. Jo, jo. To bylo nějaké. Dělej, pojď. Ukáž. Já neukážu. Má to někdo 6-6-0-2? Ne, počkáme, já nám to ukáže. Vždyť jsme taky ukázali. Mandarin, karužový. Mě to teda zajímá. Mnozí z vás budou mít velkou radost. Jo. Protože Zdeníčka. No. Dostala tohleto! Ježiši! To je jako moje duše! To není duše. Gratuluji! To je o Tomáši. Já se teda nerazměju Tomáši, to je strašný. Zdeníčko. To bude... No a co schválně zatřepne? Vládo, ne, třepej si tyko do sláka! Taková velká krabice. A já dostanu volí. Není mi Tomáše. Příště měli to rád už se sama si křehne. Sabi, Riky. Riky, říkaj mu to. Sabi, počkej, to mám na krabice. Já dostanu uhlí. Počkej, já po tomhle mám strach to rozbalit. No. To tam nešlo, to proto asi tam bylo. Můžu tady vařit. Wow. Ty máš vařit, jo. Tak počkej, já mám strach. Počkej. Přečteme ti můj popisek. Já mám strach to rozbalit. Vládu, ty popisek. Kdo často vypění a může bouchnout. Kdo často vypění a může bouchnout. Ježišmarja. Kdo vymýšlel ty popisky? No, my ne. My jsme akorát vydírali tomu internetu. To bude krabi. Ale on mě to bude něco. No, to je to. Co jsi řekla? Papíňa. Bacham, to jsi... No jo, to se vypravila já, víš. Vlado, ukáž to všem. Počkej. On vidí nemít v myčce na nádobí. Jo, ale to je zajímavé. Počkej, nebo mi vezmou šátek, počkej. Musím si uvázat první šátek. To je vtipný. Dopis. Ne, počkej, počkej. Tak první dopis a potom dárek. Ne, musíme plnit úkol na dnes. No jasně, hlavně, že jsi šel plnit úkol, rozbalovat dárky a šel si tento noncovat. Já nechci uhlí. Já chci bundu. Teda jako to bylo drsný. To je hrozný. To je hrozný. Jestli to má být odraz mojí duše. Vyvolení. Ježíšek v zásobovací místnosti ještě něco zapomněl. Dojděte si proto. Počkejte, počkejte! Hej, stoj! Stoj! To není všechno. Jste normální. Nejsme. PS. Zdeničko, příště si nedělej legraci z ducha Vánoc a respektuj vánoční atmosféru. Ježiši. Počkej, tam už tam nejdeš, ne? Tak ty už tam asi nechočíš. Já! No pozor, ustup, se tam podívá taky. Tam bude novej soutěžící. Ne. Ne, tam bude novej soutěžící. Ten není pr, takhle malý krabičce. Ne, to je místo toho uhlí. Aha. Jako proto bylo to uhlí.
Ale já si nejsem vědoma, že bych něco udělala. Bylo to hustý, tak běž vrátit tátek. Ale s čím jsem to nerespektovala? Pokud, tak... Vlado, tak ukáž, co tam měl. Ale víte někdo, co jsem nerespektovala? Nevím. A všichni tady vysvětí, všichni lítnou ty. To je díky. Tak mám rozbalit já teda, nebo? Jo, dělej. Au. Au. Takže kdo vypění a může často vybouchnout? Ano. Je to papíňa. To ví, že jo. A teď mě řekni, jak mu vezeš domů. Já jsem nikdy tenkrát s bývalým Sovětským svazu se toto... To je nějaký moderní papiňák. To bude nějaký to. Tak papiňák je dobrý, ale jak se to dělá? Tak jdeme dál. Vlaďo, opatrně, je tam na tom i cedulka křehké, prosím tě. Tak si dál. Moc se třepej. Já už to uhlím mě právě. No, takže Romčo. Ale jo, Romčo, poslouchej, ano. Počkej, Romčenka. Máš stejnou jako já, no to se není jako já. Hej, proč vy všichni máte jiný a já mám stejný? Ano, ona bude mít stejnou jako já. Kaprátorka. Romy, počkej. Já mám růžovou. Ty budeš mít stejnou jako já, srdce. A budeme to mít jako já. Tak, Zdeníčka si obleče. A normálně čtu. Já jsem ji moc chtěla, moc. Líbí se ti, vy? Jo. Ještě mi. A až půjdeme spolu. Spolu do práce. Do práce. Mama! Dejte jim to svoje domovní, že se to zbaví. Tak šup! Trále, Romčo, no. Až si jí Zdenka nasadí. Já mám hrozně velkou bundu. Ty máš jako, co? Sice mám jako velký kozy, ale zase tak velkou bundu. A co máš, Elko? No, Elko. Fakt jo, není první, nejsem jediná. Nějaká bunda. Ale jo, no, asi jo. Já jsem asi velká, no, ono to tak nevypadá. Máš dudý. Já mám taky. Ty máš přes ty prsa, no. Hmm. Tak, přes to mám já taky přes prsa. Romano. No, přes kombajn. Ta věta zajímavý, jsi dále. Ne, je to strašný, ani to nepočí. Nezbyl nikdo jiný. No. Kdo potřebuje zubnout? To já. Proč jste nedali mě? Evi, kolik dálku máš? Enko. Nebylo by ti být Elko? Ne, nebylo, já chci Enko. Budu mít to, co jsem chtěla. Jako ta fialová je hezčí, ale Elko je velký. Ukáž. Já jsem dělala nějaký koktejl. To je prosím kráječ zeleniny. Ty krásno. Ale já bych to tím dělala, víš, kolik ti to udělá za tvary. Jo, já mám rádu. To máš na pohodlnou kráječ zeleninu, ne. Na sušiny. Ne, ušetří to hodně práce. Ale já jsem ráda. Strašně, ale já to dělám zlovy. Ale máš to lidi na ten salát. Různě krásný tvary. Učím, jestli bude to chtít. I tobě, Pavlínko. Okej. My jsme věděli, že bys to chtěla. A budeme být tvary. Jsme se neřídili popiskem, chápeš? Na papíňák mi nikdo sát nebude. Ne, ale papíňák se nebude. Vyměním na jednu noc papíňák za polštář. Ale to mám i to... Jo, můj dáleček, jo. Co? Taky, myslím, že ty máš taky elfu. No. Kdo umí taky ostatní drtit? Ne, kdo umí máš, ty máš velký? Kdo umí ostatní drtit? Evička to nazvala tím mým pionýrským slovem. To jsem musela, Vlado, to jsem musela. Tak to jsem zvědav. To jsem musel. Tak se předveď, pionýrko. Jo. Možný. Možný. To jsem musel. Ne, to se dává dovnitř. No, to bílý. Takhle, tam, ano. No. To je super věc. Je to dobrá věc. Na bazolku, když chceš udělat. Na bazolku. Takže další to asi pro Honzu. Já mám moždířek. Ukaž Honziku, co máš. Tu nechám všechny. Když je to s tou stou. Je to dobrá věc. Díky, že to dělá všechno. Když si děláš masky, všechno. Má, no, má, pochyste. Díky. Jo, promiňte. Honzik, jo? No. Tak, ne, počkejte, já bych chtěla něco vysvětlit. My jsme se snažili opravdu rozřadit všechny. A ať na Romanu vyšlo to nebo to, tak na Honzu vyšlo opravdu něco strašného. Podrž taška. Podrž taška. A co to je podrž taška? Podrž taška. No to my jsme to rozbalili. Slušně vychovaný kluk. Slušně vychovaný kluk. Jo, my jsme to rozbalili a mysleli jsme, že je to vibrátor. Je to pro Honzu. My jsme mysleli, že je to vibrátor. Co to je? Co to je? Co my jsme si to s Niky chtěli nechat. Jo, to je držák na kuchyňské útěrky. To je držák na kuchyňské útěrky. My jsme nevěděli, my jsme na takovou galiky, to bych až tam, ty bobo, co to je, ne? By hned museli myslet, že to je erotická. No jasně, no. Já myslela, že už nám přišli. Ne, že to budete používat. Je. Prosím, že to je mazec. To je tulipa. Ty bogo, ale to je dobrý. Ale to funguje. No, máš na ty
na ty papírový, že jo? Co? To měj na stolku. Na tu papírovou roličku. No. To měj na stolku. Já nevím, na stolku papírový. Ale potřebuje. Tady spíš sám nebo s Láďou, to je potřebuje papírový brus. To máš na doma. Nebo si můžeš dát na záchod speciální roku v toaletě. Tak Láďušu. Žádný popisek k tomu. Ne. Láďa, ještě neměl popisek? Ne. Maria. Láňo, Láňo už má hezký svetr, bundu. Povtáš nějaký zubáho. Ukaž, vytáhni to, ať to taky vidí. Růžovej! Je. Bože, no, to je to Pája! Pája! A její bunda! Pája bude mít celou to já. Joha! Nežmi mi doucha! A já můžu to tobě doucha, já můžu se doucha. A co, když mi nebude? Já můžu. Ale se máš menší, než já tak vyměním. Máš M-ko nebo L-ko? Já na to nechci radši ani dívat. L-ko. No, máš větší. Do toho se dobře mlátí? Já potřebuji bundu a vodici. To nevadí, tyhle bundy jsou moc hezký. Jsou krásný. Jsou pěkný. No, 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 ještě Romana bude mít celý. Ty krásný, já to tak vidím, že blondýny dostaly tuhle, brunetky tuhle, ruská bundou a Romana dostane asi jako mi fialovou. Tak můžu? Můžu! Jde mi nohoj! Mám čas, že jde na to možná to, co má ruta. Tohle je strašně pohodná. A nebo úplně jiná. To bylo hustý. Tohle udělal někdo. Kdo si myslí, že mám pijalovou? Jo! Romano, a dělej, vyskoušej. Ročo, nemáš menší náhodou? Ne. Nemá. Jestli neobročuje se ten bojí. Tak co máš? Ale má Excel. Ale má Excel, to oblečí. Romano, ale vyskoušej, já to si viděl. Já jsem to malem roztrhala. To ty jsou skvělý. Ale Romana bude mít první moderní kousek. Díky, že jste mi dal Esko, vy víte, že mám malý kozu. Robe, vidíš, to by mělo to moc rado, že už nemáš děrový oblečení. Pekná, co? Počkej, nevím, jestli to zapnu. Ale zapnu. Ale zapnu. Ne, až takový kombajn nemáš, růženo. Ještě je hodně. Dobré. Jo, mám to tam. Ampa, lampa, pam. Jo, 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 já mám bundu. A jak jsi obládla? Vypadáš úplně v lepší. Můžu? Já mám doma tři. Takže to vyjde. Nenadě slyšet. Zase. Romano, nenadě slyšet. Už, babo. To je krásno. Jo! Co to je? Co to je? Prach praj! Já miluju pruhy. Já řeknu ti, že bych to nosil. Už nemusíš nosit vaučku. Co jim dostanete teď barevný svetr? Jako můžu ti říct, že tenhle ten svetr by nosil. Já miluju. To je bomba. Děkuju. To není pro ně, musím zase vymýšlit tam. Kde je ta krabička? Děcka, pomalu. Tam je taky nějaký popisek. Tam je taky nějaký popis. Hele, ale můžu ti říct, že já bych normálně ten svetr nosil. To je všechno. Hele, to neuhodnete, co mám. Retro. Tak to je dobrý, to je na kapel. Já budu mít růžovej, já chci růžovej, já chci růžovej. Už jim tam dárku není tak moc. Jo? Je krásný. To je retro, no, toto. Tak šup. Děko. Je to ale hezký papír. Je nádherný, tak to můžu se koupit. Já taky nemám ještě hned. Jako já bych ho normálně nosil, to je bomba. Bože, já se nechci nějak to, ale ta bunda mi fakt sluší. No. No mě taky, mě sluší víc. Ještě víš. No možná mě. Já mám doma bílo růžový pětlo. Já mám oranžovej. Děci. Děku. Tak ne. Ale nehodí se mi komu hodí. Děkujeme, děkujeme. Děkujeme. Dobrý. A my jsme tam měli nějak ocenit. Je, děkuju, já tenhle používám na cvičáku. Já miluji tyhle nohečky. Nebo i oranžovej? Ne, čeho. Já mám taky bílý, bože. Ježi, mi ho budeš brát. Já mám vlastní. Bože, mám svůj vlastní na kafe tady, děkuju. Já se sám, já se.
Ten by se mi hodil k moři. Ty máš krásný. Bože, ty máš jenom zelený moř. To je super. To je super prostě. Ne. To je další, Honza. Děkuju. Jako... Wow. To bude mít svět. Lány. Počkej, nedostávej. Počkej, to máme. Poslední tady je vyvolený, jo? A ty tyhle ty máme. Ještě čmeláček. A ty to máš. Aha. Je. No tak je čmelda. To je pěkný, dobrý. To je krásný. Láďo, Láďo, tvůj ty tričce. Láďo, Láďo má nejvíc dárku, no. Má taky černý, jo. Láďo, tvůj popisek je. Kdo je nejvíc teplej? Ne, Láďo, promiň. Ježíši Kriste, není to to, co si myslíš. Ne, to jsem vymyslela já, Láďiku, já to beru na sebe, já se přiznám, ale mně to přišlo vtipný. Ten popisek? No, ne, to ta věc, která tam je. To je nějaký... Láďo. To bude napakovací pan. Ty krásno, dobrý. Termovka. Dobrý. Hele, to je vyvolený, to se rozbalíme se všichni. Okay. A tam jsou nějaký vzadu dárky. To má Ona je zelená. Jste prázdný. Vzadu tam u zdi. To máš. Ale tam má dárky, kumídek. Ne, rozdej to všechno. To jsou trička. To jsou ty trička. To potom nevím. Tak pojďte, pojďte. Tam bude asi štěňátko. Prosím vás, Jezu, to je to. Co tam je? Opatrně. A to taky vidím. Rychle. Je. Ty krásu na zrnu! Ne, na maso, na stejky a takhle. Nějaký tak. Ty posáčky, super, ty brdo. Ne, pojď, já pochtu zítra. A tohle na skleničky. A tohle je na... Na bočku. Taky na skleničky. Hej, na co je tohle, ty bobo? Ty gumičky, to jsou na skleničky, ne? Na co je tohleto? Tohle, když máš třeba maso, bytek a... A na co je tohleto? To je pizza od kapáloš. Ty krásno. Ne, nebo to, no to je od kapáloš, no. A není to plek? Ty ne, bobo, to ještě kolíky. Tak ty trička. Jde na trička. A jde na tričko. Okay. Jo, můžeme. Já jsem si označila svůj kalíšek. Láďa, seš mi na svetru. Ne. Já bych chtěla taky fialovou gumičku. A jo, tady. Já bych chtěla taky fialovou gumičku, dejte mi tam něco. OK. A bude se říkat od koho? To chci bejt. Bude se říkat od koho? Sedno, trouču, já vyvidím. Počkej, postupně. Postupně, nedávajte. A nebo ať to ten úhodne, když to neúhodne. Sedněte si. A to každý úhodne, jo. A to říká Sabina a sedněte si, nechci jim mluvit, ať to taky slyším. Jak to, že má Láďa tolik dárků? Jak tolik? Já mám... Svetr, polštář, bundu... Já mám jenom tři. Mám šest, jo. Hrad, ale to je na uhlí. A může z dárku, že? Jo. Já mám tři. Já mám tři. Ježiš, to není o dárka, asi se ne. Jo, ale chápete, já bych chtěla taky chtěla ten polštář. Já bych chtěla zase hrát. Já bych chtěla taky polštář. Já bych taky chtěla. Tak to mám. Ale mi to to. Takže si myslíš, že to jsem odrůčí. Tak ukáž schválně. Nic tam nebudeš mít na to. Od koho je? Lala, ať je hudba tvůj lék ve vile Pavlínko. Je! Je, to je hezký. To je hezký. Je to krásný. A od koho to je? Od Romči. Jo, ty jsi to odla. No, protože tam máš tu pájenku svoji na kreslenou. Jo. Hezký je to. Jo, a to okay, se může prát normálně v prasce. A zpívá ti pijačku, jo. To se nesmije, jo, nezapere. Ne, no časem jo, ale ne hned. Takže to nepouští. Tak to moc neberte. A každý z nás, ať má muziku svou. Muziku svou, která vylečí. Je bílý tričko, konečně. Ulej barvě.
To je o Tomase. Beachwear. Beachwear, ukáž. Hele, jo, ale dobrý nápad. Tomáši. To je fakt hezký. Udělal to hezky, no. Dík. Dokonce by se to mohlo prodávat. On fakt má jako talent na to kreslení. Jo, to je ono mi malovat hezky. Jinček je tam dvak. Kiláďa. Jo, počkejte, my vám ještě řekneme, co měl Tomáš za popisek schválně, jestli uvolíte, co dostal, jo? To nemůžem, nemůže. Ježiši Majra. Kdo by se měl smažit ve vlastní šťávě? Pane. Pánvička. Pánvička. Dobrý. Lucinko. Počkejte. Ale to jsem si rozbalil. Je to dobrý. A to na ta bunda, hej, já bych tak nesla M-ko, ale dobrý. Já to zružím, když tak. Jaj, co to je? Láďu, neuraž se, prosím tě. To je od Evči. No. Je. Zepředu to vypadá jako polo a ze zadu tam je spadáček. A teď je to pěkný. To je hezký, to je pěkný. Takže já jdu, jo. Jo, by Evča. Tak já myslím, že to od Evči. No, máš to napsaný. Tak já to mám asi od tebe. A má to být pomsta, takže... Ne, má to být o tom, aby jsi zjistila, jaká jsem. Abych zjistila, jaká je. Tak to je hluboký. Zdeníčka, sluníčko, kytička. To je pro Lucinku. To vyjadřuje Lucinku. Přiši to na hlas. Tohle tričko od Zdeničky rozáří Lucinky tvářičky. Ukryta v něm silná energie. Přinošení se ti... To je, kdyby to říkala. Dožil v lije. Přiši to, Lucinko. Počkej. Pojď. To tě nemělo rozbrčet. To tě rozbrčeš. To je, když to říká moje mamka. Přinošení se ti dožil v lije, život je úžasný každý den, ve vile si plníme sen. Lucinku já ráda mám, občas ji však nepoznávám. To kouzlo, co v sobě má, tak to by chtěl každý znát, to by chtěla každá z nás. Je hezký. Tak to je krásné, Zdeničko. To je krásný. To tě mě hodně počítat. Já mám radost. Já mám radost. Tak na Zdeničko. To bude. To bude. Fotko. Jo. Ty vogo, no tak je. A to, ne, a to jsem složila dneska. To je hezký. No ode mě, no. Počkej, co je tohle? Oh. Okaž to. Ty vogo. To je, to je moc. Ty si říkáš co? Je to je tričko, byli normálně. To je bomba, jako. To je Mazda. Ty dvě zamračený kozy. Dvě zamračený. To je moc. Olga, ty nebudeš loupá. Ale něco vám řeknu, tak já můžu říct, ne, já jsem dneska, jak jsme losovali ty jména, já jsem si vylosoval. Počkej, ticho. Koho jsi vylosoval? Tomáše, já jsem přišel s kaprem, říkám kapře. Ale žena, ale jak nasmál, já vylosoval Tomáše a ty vylosovala jí, to je hustý. Tak Evičko, Žiši, kdo mi to dělal? Ale sami děkuju, jako hezky. Kdo mi to dělal v mě? Kane? On to poznal podle toho, co tam je celý sebe jako ochoštverc, tak je to o Tomase. Evičky se mě nezajme? To je od koho? Kdo má umělecký nadání? Kdo se mě dělá blázna, Honzi, ne? Já ne, já určitě. Tak kdo to udělá? Ty tam máš své hlášky. No právě, že to vidím. Lucinka, to jsem dělala ty, jo. Lucka. To jsi byla ty, Lucka, já. Pojď tam, jsem podepsaná. Snědu si, co to je, šlamu, novou vínku. To jo. Pojď do, nevím. Mám, no. Je to hezký. Hrabě to mou, no tak tu stav se a teda nevysela. To mě někdo poradil, no, já jsem tady chodila v telese. Vláno zvoluje? Chtěla jsi tričko svojí země, ne? Tak máš Evičky, jo. Země, ne země. To je hezký, jo. Tak to je dobrý. Vlado 2005. I love you 2005. To udělal kdo? To jsi byl ty, Honzo. Deprčit seš normální. A dej rok 2013. No jo, Lučo. To Honzo, to nebude lehký. Vlado, máš to i na rukávech, aby si to poměl. Ale dobrý, jo.
lidi. No tak tohle je. I love you 2005. To urazila jsem tě tím, já jsem na tím přehrávala. Ne, je to má, je dobré. A 2013. Byla jsem na svobodě. Eliška Zidavka, Eliška Kovák, třeba Elička. Je to kolo, že to někdo má nesměla svobodě. To jsem nevěděla, no. Já hned, já jsem koukala, říkám, bože, možná to nedostanu to a já dostal to. A já to mám. Ještě tohle nevím, že říkáš, to mi taky poradil. Ještě Tomasi, připadáš na GVR. Na tvé blbosti rozvědává. A tady máš. Ukaž to. Tak zepředu. A ty jsi ty Alky. Co to dělá? No to je fakt super. Láďa, ty jsi to udělal, Láďo. Já ti si dát pusu. A Jadičko. Tak jo, děkuju. Krásný. Růža už je na dovolený. Pojď blíž, já na to blbě vidím, jak je tam ta žlutá. Jak se s tím zmohl takhle, s těma paprskama. To je mazec. Jak jsi to udělal? A já neměla žlutou. Já jsem ti chtěla dát žlutou, ale chyběla mi žlutá. Já nebyla tohle. Tak to vypadá dobře. A všichni význam. Gumíde, ještě. To mám takhle takový prsa Lucy, jo. Štrašky, ne? No kde bych jela kvatra? No la kvatra to byly. Nikolí na počát. Dvě utány. Pani, to je krásně. Ukaž gumítka. Ať to taky vidí. Nikolína Opra. Hele Honzo, ale já. Myslím, že udělal radost. Gumínek, když to máš na rukávách. Tak ještě dolů se vyjde rok 2013. Já mám B. Co to je Opra? To je Opra Winfrey, ne? Naše tajná rockstar. Ty, ale normálně, jak se to losovalo. Já je to tady říkám, že na to není to. Já vytáhnu Atoma. A teď já vytáhnu. A ten super. Ona vytáhnu Atoma. To bylo na svál. To je jak na svál. Jo. To tam bylo svál. Tak můžu já? Kluci, takže mrcha, jo? Tak hlavně mě fackuje, ale už to nevím zpátky. To uhlí nevyhazuj, to se hodí, když Romana má zácpu. Víš? Ne, Lucinka má průjem, uhlí a to na průjem. A ty to máš od toho? To tričko je velký, tak máš vzadu šněrovačku. No. No se možná přijel toho lakem na nechty. Sapče. A vzadu máš šněrovačku, aby si se mohla utáhnout. A jsi number one, protože pro někoho vždycky budeš číslo jedna. Otoce, ukáž to, teda otočo. A druhou stranu. Máš tam podepsaný všechny až na Zdeničku a Tomase, kdybys chtěla, tak oni se ti podepíšou. Ale to asi nebudeš chtít, no. Ty podpisy jsou dobrý, no. Ty podpisy jsou dobrý. Vedu se do toho? To víš, že jo. Tak to budu spát. Takový melancholický ty podpisy vždycky. Vám děkuju. Když se mi vzpomíná. Je ti dobře. Já mám taky na památku schovaný tričko. A to zase schovám taky. A dopíšu si tam ale na 2013. Ale mě by zajímalo, jak vypadáš jako Tomase, ale jako... No. Jo. Jak vypadáš jako Tomase? To je voda, to nejde. Právě vysvětli nám to. To nejde. Zdeníčko, dospovědnice, jít budou. Ne, nechci dám, to nevadí, že to je Elko. Oni ti určitě nejmenší. Ne. Ne, to ne. Já jsem ráda za Elko, jo? Já jsem ráda. Já jsem chtěl jenom poděkovat všem za dárky, za trička. Taky, jo, děkujeme. Já taky, krásno. Všichni děkujeme. Děkujeme, protože máte strach, že byste to museli dělat. No, a to běž, že seš furt kysela. No, fakt jsem si bála, že budeš hledat toho. A vidíš, že jsi tak hele, já trošku jsem... Okay, ještě tady jsou na skleničky na víno, vemte si barvu. Trošku jsem... Ale to je na kafe a na čokoládu. To já nechtím, aby jsem chtěla tu gumičku. Hele, to je na kafe a na čokoládu. Já hledičku mám bělou a už tam asi nebude další. To je na kafe a na čokoládu, víš? Ano, i na čaj. Tamhle je Sabinko, podáš si prosím, že nám to bylo. Čemu se směješ, Vladečku? Co říkal? Já si kdyby Vladečku. Čeho, mě na čokoládu. I na čaj. To krásné. Ale páj, když to by řekla. To je na, já si kafe na kafe a na čokoládu, a na jo, to je i na čaj. To je moje, to není. To říkám vždycky já, to je moje, to není. A proč je tady moje. Nějaká, a tady ty hvězdičky jsou na co? Ty jsou na skleničku na víno. Aha. Ty já nepotřebuju, to já nepiju.
Hele, zítra vyzkouším na víno, teda, až bude to nějaký dušený něco. Ježišmarja, co se ti to sypá? Jo. Budeš zkoušet papiňa? Budu, určitě ho tady vyzkouším. Až přijdu na to, jak se používá. Nekoukej na bundu, koukej na něco jiného. Já vím, že má... Ty vole, ty jsi mrchavý. Co jsi udělala? Jsou přinesla si svoje cigára, vole. Ty jsi brečela. Já jdu domů, já tady nemám ani cigáry. Jo? Pláďo, ukaž mi ten růžový polštáře. Ten je skvělý, neukazuj mi ho, nebo ti ho vemu. Tady je úžasný. To já koupím jednou Nikolce. No, to musíš, no. Je pěkný. Ten je skvělý. Na repecká to tričko. Ale opravdu. Ale máš špatný. Ještě 2013 místo. To tady nechal místo. To tady nechal místo. A já ho donutím, aby tam zapsal. Ale víte, nemlátím. Ne, že jsi malý kamo. Jde nemám do hrava poláte, jde nechtěj. Nemlá. Tak to si dáme tady, ne? Sem ne. No to jo, ale tady třeba... Ještě nevím. Ještě nevím. Jak chceš na to srdíčko? Nevím. Já tohle... Tak prej na spejky nebo co? Aha. Ježiš, ukaž to. Máš to vačka. To je dobrý na nervy. To je dobrý na nervy. Já říkám, mlátit se do toho jde. Já nebo tahat, no. Cokoliv. Tahle si ta pečenka. Hej, to je jako něco takový. To si byli Pavlína! Pavlína! Ale to je na koření. Ale není! To je na něco jiného. To je do postele. To si tady necháme. Ty kraso. To si tě říkám, že je to na pep, a oni není. To je fakt boží. Hej, to je jako... Hej, a tohle si můžeme aspoň zanout. To je říkala. To je moderní. Pardon, nemusí říct, no. Už to mi řekla, to jo. Nikol, jak no. To měla v ruce říkala, to není, na mě je to moc široký. To není, krápora. A ten hodíček. Yeah. Ziposáčko, to je libovka. Jo, jo. To je tak dojemný. To krabicu s tím papíňákem tak nechte, jo? Já to... Hele, že do žlutý mě oblečou. Aby mě nenapadlo, že mě plátnou do žlutý. Co hláďou? Hele, ty krabičky. Nic není. Ty krásu, ale... Myslím, že pátky. Země, nezemí, to se... Wow. To měl za stromeček. Evička Hrabětová, star Evička, jedu na koni, Evička Kouma. Pane, to teďka je krásný. Tohle to tam, jo, Evička Šíne. Já jsem nevěděla, která vystihnu a mám vystihnout. Já jsem vůbec nevěděla. Jak bych se si je vedla slova, říkám, že to bude problém. A když to vymyslela, děláte žvíkci. No. Nikonzo. A že mi tady žijeme k Vikčo, jsem tady strašně nadovala. Jo, už nechci, už jsem měla vylosovat do člověka a já nemělo se vás doma. Já jsem se zjistila, že to tuto masekám. Jo, To je super. Vogo. Krásná trička. Jo, váš dám si ruky. Kdo si dá sladat? Já? Tak až si jenom. A my ještě budeme kamarádky, ne? Dá si někdo svařák? Ne, koukej mi na to. Ještě. Dá si někdo svařák? Já bych si ho dal. Kolik mám udělat? Litr, dva? Nikolko, dáš si svařák? Roman, dáš si svařák? Svařák si dám, no. Jenom svařák, protože už tady nechci pít. Svařené víno červené. Dáš si ho do nového hrníčku. Jo, já si ho dám do hrníčku. Ale až to bude, já si to dám do hrníčku. To je na kávu a na čokoládu, no, i na čaj.
Ten svetr nemá chybu, ale sám bych ho nosil. Všechny? Jo. Tak co? Ty se trošku většího nemáme. Ale Lunko, ty jsi vypil ten rum? Nemá chybu ve své. Já bych ho nosil normálně takový. Jo, já ho dali celou rádi. Já teda flaška od vína, abych nebyla ještě dneska nebezpečná. Ne, termík. Nezali ti bundu, že ne? Jsi měla strach. Mami? No vidíš. Já mám radost, Růžo. Já mám radost, má. Já jsem nikdy nedostala nic od nikoho, koho bych neznala. Já jsem to zvrčelo. Jehe, my jsme dostali velkou zdobičku. Je to... Koukej. Hodně překvapilo, nečekala jsem to. A líbí se mi bunda, je hezká. Mně se líbí všechno. Jedeme bomby. Ale já si mám strašně velkou ráno. Promiň, já jsem ti koupila. Strašně velkou. Ani si nebudu stěžovat, že nebyla. Krasné. Víš co, já mám bílý prkno. Na to. Na sníh. Slovor. Mám bílý růžový. Tak, to se ti bude hodit. Já jsem jezdila v takový modrý vestě. Pojďte se jedet. Tak můžete mi za to má. To jsou ty kytky. To jsou na skleničku na víno. No, myslím, že jsem u toho měla za pokyse. Kdo nejvíc spí, nebo tak nějak? Kdo nejvíc spí? A proč je tady to? Mám tam tohle zapíchnout? Nike. Proč je tady ta dňůrka? Já nepiju kafe, tak já to nevím. To je anděličko. Káne, na té věci se taky leží, nebo ne? Tak to fakt věc nejde, protože tam to je to těsně. No, to. Tohle taky. Káne, na té věci se tam leží, nebo se na tom mák, nebo se tam mačká. To se mačká, i se na tom leží a já... Ty máš teda stejný, jak já, jo? To zapojím. Lidi, zapojuju ten parfém. Já taky. Citron, zelené jablko. My green srdce. Já nemám evičko, moc jsem si kreslit, tak jsem musela improvizovat. Stačí, že umíš psát. To je důležitější možná na tom tričku, ne? Jo. Yeah. Teďka už jenom takhle, aby mi kapala ta slina na té plošta. Ne, tak to ne. Nedělej. Aha. To bylo ještě 3 měsíce, jak to máš dobře. A růžový ládo! Vytáhni tu stůl. Kde je luxusný? Dík, a dej mi to. Jo. Takže to pak můžeš asi zavřít. Ty vodo. To je tady hodně. To bych celá ukla. Je to super. Myslíš, že když si do toho sednu za tím, že tam bude mluvit spojit? No. Máš akorát do konce, nejde na 3 měsíce. Tak počkej, Tak doufám, že mi to vydržíš do konce. Neboj. To mám takový kombajn, jo.
Jo. Nepotěšil jsi mě, ani já ti nepotěšil. Polskář nikdy neleze. A to je jako výhodný na tom spát nějak. Obrat tak levý, já nepoužívám polskáře, že jo. Já spím s malým polskářem pod prsama. Je to puca? Ten polskář. Ne, co dneska tam není ani žádné pití, nic? Chceš udělat něco do toho hrníčku, já si budu dělat čaj? Jaký chceš čaj do hrníčku? A co ty máš pod hlavou? Já budu. Pod prsa si dávám jenom, takže teď si budu dávat pod hlavou. Všechny ty vůně mají základ mandarinku až na tu naši. My máme extra. Bude jsme extra. Píš? Ty špejle, to je ratanová tyčinka. Co toho váš? A to tady bude smrdět teďka, ne? Jo. Já jsem to zapojila, no. Já bych radši, abych skrával na sebe. Pokoj, to bude. Aspoň nám tady nebudou cítit nohy. Víte, co to je za firmu? To je nějaký dvě písmena. Nějaký urbán něco. Dole, ne. Na tom hrníčku to je napsaný. Jo, já vám to ukážu. Jo, to D? Jo. Tak to vymalá, ty nám dováží úplně všechno. No díky, jo. To je to, co máš na botě? A co to je z toho? Nikdy neslyšel. To jsou na internetu. Mají jo. Právě tyhle mají oblečení. Věci do domácnosti, myslím, že i pro domácí mazlíčky mají nějaký věci. Máme hezký věci. Jo, mají. Takovýhle retro právě, barevný. Já to je to, co máš na botě? Co? D. Na botě nemám D. Co? Mí říkala 36,5. Můžeš, mamu. Je to stejný. 36,5. To je málo? No to je hodně právě. Je. Právě, takže jde. No, to jsou ty samý písmena. Okay. Asi jo. Pořádně. První je D. Máme na mátu. Jo. Na limetky. Už se můžu převlít, my se doma potom už převlíkáme. Já jdu potom do práce. Asi je možná občas se nám ukáme, ale... No. Caution, contents hot. Cože? Jde to nějak otevřít? Smrdí. Ten můj polštář smrdí novoto. Takovouhle taky. Hej, on to není paměťová pěna. Tam je nějaký gel. Tady jsem na to zelený. Jo, to se dá prá. Co ty kupuješ drahý dárky? Gel, hej, jo. To jsem v životě neviděla. Hele, znáte to. Až bychom se na to zakládali, já myslela, kupujeme si drahý dárky, no. Já myslela, že to je paměťová pěna, ale koukejte. To jsem v životě neviděla na polštáři. Okay. Co přesně? Jo, tak, no, tak to je nějaký úplně masakrový. Ty kokos. Hej, díky, že jste mi ho vybrali, já totiž nepoužívám polštáře a tohle je fakt bomba. Na tomhle budu spát. To stejně, no, asi, jasný, to stejně bylo asi myšlený pro mě, no. A nebo pro Tomáše, že jo? A jo, ježiš, kde byste vzali to maso? Co bylo pro Tomáše, jste vybrali? Pane. Kdo se rád kdo by se měl smažit ve vlastní šťávě nebo ve vlastním oleji? Kupám si drahý dárky. Kdo by se měl smažit ve vlastním oleji? Ne, nějak asi extra, ale... Já třeba tak kolem 7-8 každý mám měsíce. Ale víc jako ne jeden takový. No tak třeba jeden. Za bůra, zbytek třeba za dvojku, za trojku, tak nějak. No. Láďo, prosím tě, myslíš, že zvládneš rozepnout knoflíčky? Ale zase nekoupil tak drahý k narozeninám. Můžu to zkusit. Tam musíš potom pustit k tomu. Za těch 4, za 5. A co chceš narozeninám? Ode mě. Ty myslíš něco dát k narozeninám? No to je jasný, ne? Myslíš všechno. Když se stavíme spolu. Dík. Nemůžu přijít s prázdnou. Okay. Já nemusím moc dělat dárky. Mě to nevadí. Hele, Sapčo! Takže bych chtěla nějaký přáníčko. Vtipný, ručně namalovaný. To bude vtipný, když to bude ručně malovaný. A upečenej vlastně ručně dort. Tak to by si moc neužila ty To je všechno, co chci.
Proč bych se neužila? Ne, tak mi namaluje aspoň to přáníčko. Jo. To chci. Co chceš ty po mně? Já nic. Hele, tak když mi dáváš dárek ty, tak já ti taky musím dát dárek. Tak když toto, zorganizuješ tu. Cože? Když zorganizuješ tu akci, tak to mi stačí. Že tě mám zorganizovat narozeninovou oslavu? Ne, tak jako když, jako víš, že já půjdu za tebou, ne? Já jsem fakt nečekala, že dostaneme nějaký dárky. To je mazec. Já jsem fakt nečekala, že mě Zdena napíše něco takovýhleho na tričko. Co ti tam napsala vlastně? To četla. No ale to je, kdyby to říkali holky ode mě ze třičáku, nebo moje Máti, prostě člověk, který mě fakt zná a ví co potřebuji slyšet. Já vidím, že byla ven. A to Sofie měla to počváraný triko. Co měla? No jí dala to počváraný, ne? Jo. Mazec. No tak co, jako tak jest. Tak je sama trubka, že to, že sem jde. No a oni, jak oni to teď udělají, když ona se mu o to starala to, a on je teď tady, a on vyšel ven, tak on nebude vědět vůbec, co to. Tak on určitě má kontakt na její rodinu, že jsou spolu tak dlouho. To on ví. To je ten masakr. Ne, tam se spíš čuchni k tomu víčku. Jenom stej opět na spolstáře. Prosím vás. Já ti to tam nejdu ještě psát. Musím vysvětlit. Vidíte to? Jo. Ne, počkej, než vás nevidím. Někdo naštve dozad. Už vidím. No. Fakt dívej. No to je fakt nechutný, no. No co to je? No když ti bude někdo vadit, vím, že já to nebudu, tak musíš dozad. Víš? A dívej se, ostrý, no. Zabila bys. Co vy dva tady? Nezabila, protože to není moc hluboký. No. Já bych věděla, kam to bodne. Tak víš jak, to můžeme vyzkoušet na půst. Ne, hele, koukej, to je... Taky nezabila. Ale jedině, kdybys trefil tepnu, no. No, no, právě. Do krku. Děkuju. Nebo do hlavy to zkus. Ale někam, kde je lepka nejměkčí, no, já nevím. Asi sem. Taky ho nezabiješ. Já ale nebude mít oko. Ježiši, nebavte si o tom, jak někoho zabijete. Jako upřímně, kdyby někoho chtěla zabít, tak to asi zvládnu tak, aby to nikdo nezjistil. Nejlepší je hřebík do hlavy. Ukaž to. Nejlepší je hřebík do hlavy, podle mě, no. A dneska už se to najde. Tak ne. To je divný téma. Jak někoho zabít, viď? No. A tak je to součástí našeho života a světa. Tyhle, teď jsem si dělal, jak kdyby mi znám postoji zavidoval telefon. Já dneska jak to zavidoval, tak to bude dožitý dneska. Já chci jít do výřivky, ale nechci se převlíct. Au. Zonzo. Niky, je to na tobě tady. Je ti to jasný? Prosím tě. Já ti říkám, jak to je. Co Lucka, co Eva, co ostatní? Eva je... Prosím tě. Ty to přece taky musíš chtít vyhrát. Jsem zvědavý na úterý.
když jsou všichni teďka s Vladem. Já vím, koho dám. Jsem moc zvědavý. Když teď jsou všichni s ním. Si nikdo s ním není. Teď jsou teda... všichni s ním. Ne, jenom jsme se rozhodovali, koho chceme radši zpátky. Ne. Neber to tak hnedka. Ale já jsem to, tady já třeba sama ta. Za sebe. Lucka to stejný. Taky. Jenom vímte. Ale teď mu všichni budou držet stranu. A myslím si, že to bude osoba, která spí naproti nám. No ale ono se taky, jestli budou ty holky v tom hlasování, nebo ne. Cože? Jestli budou ty holky v hlasování. Asi budou. A tak ty se zase nemusíš bát, že jo? Tak když si jednou porazí, tak ji porazíš po druhý. Tak Zdenky se nebojím vůbec. Tak ti to nemusí to nějak vůbec to vůbec vadit. A co s ním? Nekecej. Co se vyhodí? Bo já nevím, jestli se dá ještě něco použít. No, můžeš si do toho třeba něco strčit. Ruku. Dobrý. To by šlo. Ando, já si vezmu tebe do duelu. Cože? Mám. Proč? Nevím. Ty chceš jít domů? Ne, ty, že musíš šla domů. Proč chceš jít do duelu? No, protože v úterý půjdu, ne? Kdo tě jako dá? Lado. Eva. Pája. Nechovej se jako sfanatizovaný člověk od Tomase a bude to dobrý. Škoda, že není Tomas, aby viděl to tričko, co jsem mu udělal. Aby se mu to líbilo. To uvidí. Jako já vím, že jsi s Tomasem rozuměl. Ano, byla s ním sranda tohle, ale viděl jsi, že to není hodný člověk. Tak proč na něm tak lpíš? A já na něm nelpím, ale vy tady nechápete, že vy si tady prostě děláte cestu někoho. Ty taky nechápeš vůbec nic. Vlada teď neporazí nikdo. No? Nikdo. No? Ale to nebo ho nikdo neporazí až do finále. No? No když jo, prostě tak to říkám. No proč? Bejt proti němu a jít s ním do toho duelu. Chápeš to, Honzo? Už to pochop. A taky nebuď proti němu, jestli tady chceš být do konce a vyhrát. Musíš prostě přemýšlet. Ale když ho porazím, tak už... Jenomže bohužel ho prostě do té doby nikdo neporazí. Nikdo. Prostě to tak je. Jo, může porazit někdo týden, dva před finálem max. Nebo až ve finále, dřív ne. Protože ty lidi ho tady chtějí. Blik? Právě proto jsem měl teď vyštípaný na začátku. Jo, ho nikdo nevyštípal ani na začátku, byl s Ninem. No, kdyby tady, s Tomasem. Kdyby tady, Nino, kdyby tady byl díl, tak ho porazí jak nic. Hele, to si myslíš ty, ale Vlado má strašně moc fanoušků, chápeš? Tak kdyby Nino byl Rytmus, tak ho neporazí. Jedině, kdyby byl Rytmus. Rytmo. Prosím, nechceš jít do duelu. Nechci si tě. Nebyl by nic. Chceš. Ale víš, že vůči mě nemá žádný závazky, tak si mě klidně vem. No a proč bys si tě mám brát? Ty mě tady štveš nebo něco? Co? To ne. No, tak proč to? Vidíš toho Láďu? Ha! Taky čeká. Dobrý Láďu. A ono to nebolí. Strategie? No to nevím. Teď bych si pomohl, to je stejně, jak kdybych si vzal buď jeho nebo tebe, že jo? Myslím, že jsem to rozbil.
Cože? Takže tak. Jsem to řekl ze srandy, tak prosím. Nebavili jsme se o tobě, Ládičku. Proč ne? No tak si tak koukal, že jsi myslel, že jo. No. Říkám, že ne. Dobrý. Tohle bych si vzal si jako posledního. Jako. Když měl na výběr. Teďka. A vím, že to, že si... Že to takhle na mě tady to, abych si tě nevzal. Že to na tebe hraje, no, aby si... Protože víš, že jsem toho šampion. A že jsem neporazitelný. To ne, ale fakt je, že mě někdy děsně štve. Přestaň. Já tě štvu. Protože nevím. Protože když jsem s tebou, tak si úplně říkám, jo, že ti můžu věřit, i když jsme tady samozřejmě chvilku. A připadáš mi fajn, ale pak mi zase někdy připadáš divnej. A s čím? Chápeš? Já to nemyslím vůbec špatně. A s čím jako ti přijdu divnej? Co? Já nevím, já jsem se hrozně dlouho. Já jsem se tady vlastně ještě nikdy nesvěřovala. Ne, tak mi to neříkej. Se svýma myšlenkama. Ne, tak mi to je jedno, tak mi to neříkej. Ale ono to je asi šumák. Ne, tak... Nic, myslím si, že to. Že hraješ taky. Jako na tebe? I na mě, i na všechny. Ale to je tvoje věc. To je tvoje hra. A já ti to nemůžu vyčítat. To ještě hrajeme opět mega. Všichni chceme. Říká, že ne, tak je pitomec. A tak já si myslím, že to jo. A ty si punč? Mhm. Že... Jsou tam jahody. A tak podobně. Takže bychom se třeba viděli někde jinde, nebo tak, tak se bavíme úplně stejně, si myslím. V to doufám. Tak proto si myslím, že to jo. Proto si myslím, že nemám důvod na tebe něco hrát. Nemusíš jako, že bychom se nebavili někde jinde? Ne, to si nemyslím. Já si myslím, že bychom se v reálu rozuměli, to určitě, no. Ale tady to je jiný. Tady si můžem rozumět, ale stejně mě můžeš podrazit nebo si myslet svý a řekneš mi něco jiného. To je divný. Tak to je na tobě, že jo, ale... Tak já si myslím, že zatím jsem neměl, jako nevím, v čem, co na tebe hrát. Jako, že na tebe hrál, aby jsi mě nevzal, jo. Jako, kdyby jsi šla na to. Já nevím, Honzi, je to takový divný. Ani nevím, jak to mám popsat. Sama nevím. Nebuď být smutná. Jasný. Nesluší ti to tak. Jediný, kdo by tady měl být smutný, jsem já. Proč? No nevím. No tak když nevíš, tak nemáš důvod být. No mám. Budeš tady takový, jaký seš, nebo budeš hrát? No, já jsem říkal, že, jak, že jsem věděl, jak je ten systém, jako že se nejdřív na hotel a potom do toho, a potom do té volby, ne? Tak jsem jako si říkal, že když teda tam půjdu, takže na tom hotelu si to jako dám dohromady, ne? Co tady to,
v jakém postoji tady budu a... Ty vás jsem celek. V jakém postoji tady budu a jak to budu to. No, ale... A k čemu došel? Cože? A k čemu došel? No já jsem tam nebyl. Já jsem šel rovnou. Takže já jsem ani nic netal. A jak jsem vyšel sem, tak už ani jsem nad tím nepřemýšlel prostě tak. Takže jsi takový, jaký jsi. Nebo? Hmm. Tak ti to říkám, že takhle se chovám prostě jako klidně, jako i v práci a tak, ne? Že musím prostě se k ním chovat, i když nemají pravdu a to. Já třeba, jak Tereska dneska řekla, že se netajím tím, že jsem sem přišla hrát. To je... Jo, já jsem sem přišla hrát, ale taky hraju, bylo by se říct fair play. Taky tady na nikoho nehraju nějaký podrazárny, že bych někomu říkala to a někomu to. Ne, prostě jenom u tabule řeknu, hele, jsme tady ve hře a prostě ti dám paleci, když se s tebou bavím. Ale to přece, víš co, je spoustu druhů, jak to tady budeš hrát. No já si myslím tady to jako, že to nevydržíš celou dobu tuto. Hra od začátku do konce, že vždycky ti to vysadíš aspoň jeden den a ukážeš to, jaký jsi. Že když tady budeš hrát, že jsi, já nevím, nějaký drsnej tady to, že ti nic nerozhodí, tak stejně jeden den to přijde a zlomí tě to. A někdy se zavřeš v rohu a tak, ne? Hmm. Ty jsem si zničila mikinu. Dík. Nebuď smutná. Teď já jsem v pohodě. No teď jsem smutná, že jsi mě rozsuchá. Jo. Teď už není přímá, tak nebuď smutná. A stejně ti to nepomůže ani, když se učešeš. Takže se ani nemusíš česat. A akorát zase toho. Vždycky se mě zeptají na takovou otázku. Mám se vždycky zeptají na nějakou normální, aby se zeptají vždycky na to jedno, tyjo. Na co? No nejdřív, jestli mi ukázala tetování, na tu Evu se mě ptala, potom na to její tetování a teďka na vás, jestli se měli za váma spát. No ty kotka, to musí vypadat teda ty sestry. Tak to tak neber. Ne, to je jedno. Prostě... Je to sranda. Jo. Ale je hustý, no. Všímají si toho fakt všichni, kamaráde. Co? Čeho? No, že vždycky říkáš... Niky, spí tady. Evo. Spí tady. Cože? To není pravda. Tobě jsem to včera řekl akorát. Hej Honzo, nedělej ze mě debila, fakt. Počkej, tak teď si děláš ze mě srandu, nebo to jako myslím vážně? Ne, a to je právě to, co mě štve. Mně to je třeba úplně jedno, jo. Ale štve mě, že mi v tom kecáš. Tak jak ti asi můžu věřit? A v čem ti kecám? Dobře, tak Eva říká, že jsi ohrabává. Jo. A ona kecá. Kdy to řekl Láďa? Ne, Láďa nic neřekl. Ona si sem lehla takhle, jak ležíme. Poslouchej, ne, poslouchej, já ti to chci vysvětlit. Nechci se tím zaobírat, protože mě to je jedno. No. Klidně si tady spolu chrápejte, já půjdu někam pryč. Přestaň. Ale nechci, abys mi lhal. No. Chápeš? No, tak přestaň, ty, proč ty říkáš takové věci? Tak prostě ty jsi tady nebyla, ty jsi někde poletovala. A já jsem tady ležel s Láďou, jo? A já jsem chtěl užít spát, jo? Já jsem... Ty vole, zase jsem se... Prostě tam ležel Láďa, tam leželi oni dva, já jsem ležel tady sám a já jsem nechtěl ani, aby sem šel Láďa, nechtěl jsem prostě ležet s Láďou sám v posteli. A on sem přišel a chtěl si povídat.
tak jsem si s ním chvíli povídal. A potom přišla Eva a že tam je plno, že vy tam vole děláte bordel, takže jde sem, ale hlas je mezi nás. Ano, tak jsem vzal takhle peřinu, tak jsem ji přikryl a tak jsem dal přes ní ruku. A Láďa jí hladil hlavu. Nebo po hlavě, nebo... Já se strašně těším, až se dozvím, kdo z vás dvou kecá. Ale štve mě, že to nevím hned teď. Já to úplně nesnážím. A tam to stejně neuvidíš, protože stejně jsem měl to. Ruce pod peřinou. Nebo jednu jsem měl venku a jednu to. A to, že si z ní dělám nějaký srandičky, tak... Ale ne, Honzí, ty to nechápeš. Mně je to opravdu jedno. Mě jenom mrzí, že přijde Eva a něco řekne a ty řekneš něco jiného. A tak si říkám, kdo z vás keca. Chápeš? Já to nesnáším, protože to já jsem měla poslední rok. Psali mi frajerky, o Jeanovi věci a věděla jsem, že on mi keca. Jak jsem mu to měla dokázat? Já to úplně, já nenávidím lhání. To nenávidím. No. To je o co mi jde. Je to jinak úplně jedno. Jedno. A to, že třeba... A on kdyby mi řekl, hele, a to, když, víš co, já jsem se s ní vyspal. Jak řekla, jsi debil, na týden bych zmizla, ale pak bych se za ním vrátila. No, a probrali bychom to. Ale takhle to úplně zkrachovalo, protože jsem věděla, že mi kecá. Že a... já jsem to věděla. A když říkám, že to, že jsem s ní něco měl v té výřivce a ona říká, že ne. Jo, tak to vůbec nevím. No. To jsem vůbec ani neslyšela. No tak vidíš. Ty říkáš, že jsi s ní něco měla ve výřivce. A fakt jsi s ní něco měla ve výřivce. No tak proč to říkáš? No schválně ne, ze srandy ne, protože jí to ničí a tohle. Nebo ne ničí, ale tak ze srandy to prostě řeklo, ale jsi to vyřízená, ne? To vždycky jen tak nadhodil, ne? Neměl, ne, co tam byli a prostě jsem si to akorát užíval, ne, protože to byl úplně granát, ne. Víš co, výřivka, Šáňo, a jenom prostě to. Ale Honzo, hola. Kdyby si jí strkal nohu, nevím kam, tak je to fakt. No jedno. Ne, ale tak jako v tajtom vidíš, že zase já něco říkám něco jiného a ona něco jiného, ne. No jenom, že ona mluví pravdu. Jo. Tady v tom, ti výřivce třeba. Mluvce, rozpovědnice. Ne. No mluví, když já jsem tam s tím nic neměl, prosím tě. Vy jste strašní ty, jak to říkáš ty, usurpátoři. To říkám já, že jo? Jo. To mám od mamky. Jsi hrozný usurpátor. Se ho označím červenou. Červená se k tomu hodí. Grandiózně. Ale byl chlap a vzal si ho. Tomáš. Když... To byla jediná jeho šance na výhru. I když to. Kdyby i když si nezavládla, tak jde i když mu sem přišly holky a všechno. I když mu přišly holky a všechno, víš co jsem. No tak kdyby si vzal jednu z nich, no tak to byl úplně debil. Ne, ale tak já nevím, tak já... Ty jo, jakože, že tady chtěl zůstat. Ty bys se stěšila prostě domů. Ne, to bych nechtěla, kdyby mi sem přišli. Svýho borce, že jo, a on by ti sem přišel, že jo. Tak, prostě... tak jako věřím tomu, že kdyby hádka, která se tady stala včera s Romanou, se stala den předem, tak se vezme nakonec jí. Za prvý, protože by tady chtěl zůstat a za druhý by měl výmluvu, proč si bere. Ty máš hezčí ten černý. Což jo? Ne, je ne. Tvůj. To by se víc hodí černý. A stejně piju kafe. To máš na čaj. Čaj se ti... Láďo, kde jsi s tím punčem? Se ti žlutí zuby. Žlotnou. Jo, jo. Jsem měl zakázáno pít čaj. A tady to ty první dva týdny. Počkej, mě že žlotnou zuby. Ne, že prostě z čaj žlotnou zuby. No tak to jo. Jsem myslela, že mě žlotnou zuby. Ne. Tak jsem si říkala, že za týden co nemůže být vidět ten rozdíl.
se na ně podívám. Jestli tam možná něco koupím. Díky těm dárkům, co nám dali, mají novýho zákazníka. Kupuj originál. Hele, ale tak ta bunda hrozně pouští chlupy. Sedím vždycky od tím hrnečkem a mám všude černý chlupajze. Ty kokos. Taky? No to jsem to zkusil. jestli nekecáš. Já si tě prověřil. Jo, takže ty si mě můžeš prověřovat. A jak si já mám prověřovat tady? No, to musíš mít nějakou svoji metodu. Že mám. To je dobře. Nebys mi věřit. No právě, ty mě potom zklame, že já ti tady věřím. Protože teďka už mám asi úplně k tobě jako nejblíž. Tady ze všech, jako, víš, jak to myslím. A ty mě zase to, ty mě podrazíš. Jestli se tajný úkoly nepočítá jako podraz, ne, tak ne, nepodrazí. Ne, to... Ale viděl jsi, že jsem se o tebe staral včera. Viděl. Jestli se mnou předtím hezky mluvil na tom baru. Viděl jsi moje tričko? Značkový? LV. Je to? Hej, tady to mám. A to je dvojitý V? Ne, jednoduchý. No. Tak nemohla to tam napsat, až je to reklama. Tak udělala dvojitý. Chápeš? No už jo, tak právě jsem nevěděl, co to je za značku. A nic jiného s tady těma iniciálami, ne to. Lák je do spovědnice. Teď nemůžu mít do výřivky, teď ještě se ještě chodí do spovědnice. Hmm. Ale tam nejdu, tam jsou nějaký cucky. To nevím, já jsem koukal jenom na to. Na stupně. To je dost, to je nádhera. Je divný, že ani dneska nikdo nepřišel. Vážně jsem čekala, že někdo přijde. Hmm. Mě zajímalo, jestli Tomas dostane stejnou bundu, jako má Vlado. I když se ne, protože vysládil zase stejná barva vlasů, jste dostali tuhle a Vlado černovlasej dostal žlutou. No, tak zatím, co jsem tady na týdny, tak zatím odešli ty, co jsem chtěl, aby tady byli. Mm-hmm. To je dobrý, jo. Mě odešel Nino, to jsem chtěla, aby se vrátil, než Vlado. Roy Duel byla Eva Martin, tak to jsem chtěla, aby se vrátila Eva. A já Zdeňka, Mirka Tomas jsem chtěla, aby se vrátila Mirka. Eva Pepa jsem chtěla, aby se vrátila Pepa. Tři. Tři. Já jsem nevynechala nějaký duel. Když to takhle vezmeš to, tak co bylo těžší, to první nebo tady to? Tato. No určitě tohle. Jo? Když je fakt, že tam byl zase, tam byl průšvih, že jsme se vyřazovali sami, no.
takže tam se dalo hrozně taktizovat a diváci s tím mohli udělat nic. Záleželo na nás, koho tam chceme, jako. Z čeho oni udělali ty prachy, když se nehlasovalo? A z hlasování nejsou prachy, tolik si myslím. Hlavně ze sledovanosti. Ale já se divím, že tady nemáme to, jako od nějaký značky, že tady nejsme všichni jako oblíklí a tak. To byla strašná reklama, si myslím. Já se po dešku unavená, já jsem lítala a děs. Oni mi jsme tě nechtěli dát tu podržtašku, fakt to na tebe zbylo. Jo, to mi je jedno úplně. To mi je jedno. Myslím se, že dostal nějaký trenky aspoň. Přece, když Láďa vytáhl ten polštář, tak jsem doufala, že mi dají moji opici. A už je asi tady někde zůstal. Mě mrzí. Mě by se tak dobře spalo. Ona se tak dobře drží. Překvapilo mě, že tam dneska Gino byl. Fakt. Tak na tebe čeká pořád. No to se právě divím. Tak to je dobře. Proč myslíš, že jsem se s ním rozešla předtím? Aby si někoho našel, ne? Aby to měl lehčí. Takže přijedu domů a budu zase řešit znovu to samé a to samé a to samé, pořád dokola, dokola. Co ona říká to zde, že to maká u vás, jo, nebo co? Kecá, prosím. Ona ví, jak to tam vypadá. Chápeš? A co tak já nevím, tam? Jestli se třeba s ním potkala na nějaký party potom, nebo něco, a jelikož ona je kadeřnice, tak Gina to určitě věděl, že jo, protože on na to kouká, to mi je jasný.
No, jakož mi každý den jsme scháněli, no tak jestli... No, já se zabiju. Jestli... Nabíte, no, je to mohlo být. Já už tam nikdy nepůjdu. Nikolo, do spovědnice. Tak já letím. Ty jsi už byl ve spovědnici? Ne, já tam nechodím ani. Mě to nevadilo, já to prostě tak vzala a říkám, jako můj brácha říká, ty, já jsem se bál, že ti to položí psychicky a to, a ty jsi jako v pohodě. Jo. Ne úplně v pohodě, samozřejmě, jsou tam ty stavy. Ale frajerko, kde jsi koupila tu bundu jako? Tím šatů, ne. Čorla jsi mi bundu. Ty jsi čorla mě bundu. Čupko. Ježišmajra. Ne, to bylo skvělé. Ale už je fakt jenom úspěch, že jsi tady prostě. To se ti, já nevím, no. Hele, viděla jsem muzikál Mowgli. To bylo nádherný. Má ty pohyby, ty tanečníci, oni úplně... Ne, jsou dobrý. A byla tam holka, a ona dělala, ne ve virku, jako v opičku, nebo něco takové, ona. A ta chůze, ne, úplně říkám, ty oce krásný. S otevřenou držkou se na tohle dělá, nádherný, nádherný. Fakt, nevím, v životě člověk by měl mít opravdu otevřené oči a koukat na to, co se děje. A vnímat to. Vnímat to, že prožíváš věci, hele, jsou lidi, kteří mají třeba spoustu peněz, nebo může být holka, která má bohatý rodiče a tak, a chtěla by do reality show. A stejně se tam nedostane, i když ty peníze mají. Víš? To je to. Že prostě dostat se do show, i když nemáš prachy, i když nemáš prostě nic, kontakty, nic, prostě se tam dostat. Zapůsobit. I když si myslíš, že jsi obyčejná a proč si to, ale já teď objevila fotku, ne. Je mi tam asi 5 let, sedím takhle před stromečkem, jako stromeček za mnou, tak sedím, tak ty uši ne. To můj úsměv a já, jo, tuhle fotku, kdyby někdo viděl, tak pochopí, protože jsi na postiku. Já jsem normálně fakt, já když jsem dospívala, já byla vždycky taky zrzavý vlasy, víš, takový to, tak ty pihy, no, taková mušklivá blodouka, no. Víš. Já byla strašně, fakt ta pohádka ošklivý káčátko, ne? Strašně ošklivá. I teď, když se ráno zbudím, nenamalovaná to, ale ošklivá, fakt hrozně moc, ne? A až v 15, když jsem si nechala trochu lidu z vlasy, trošku melíru, tak začali po mně koukat kluci, jo? Začala jsem chodit s klukem, kterého jsem hrozně chtěla, byla jsem pak dlouho a to. A to jsem byla taky hodně šťastná, že najednou, víš, já bych nechtěla být od malička takový to krásný dítě, kterému každý říká, jsi krásná. Nechtěla bych to. Tohle ti prostě naučí si toho vážit. Jo. Já fakt v 15 si našla kámošku ve Veselí nad Moravou, Leničku Macháčkovou, kterou fakt jako zbožňuju a neviděla jsem 5 let. A to nezmění na tom, že ho prostě miluju. Taky moje štěňátko, já jsem satánek. A oni chtěli stanovat, ne. A já prostě se nešla stanovat jenom proto, že bych se musela odmalovat. No, až by mě ráno viděli odmalovanou. Já s nima strašně chtěla stanovat, ale to bylo to v období, kdy jsem furt věděla, že jsem ošklivá. Ale že když si černá tuška na oči, a ono se to dřív sírkou nahřívalo. Když tou černou sírkou, když si to nahřeju, a tu, teda černou sírkou, tou sírkou, když si to nahřeju, no. Tak tou černou tušku, když si udělám linky, ty jsou vlastně hezká. Já vlastně si myslela, jako dneska si tohle dělá dobro. A tak jsem se bála toho, že když s nima budu stanovat, že uvidí mou pravou tvář a to, jak vypadám, jak jsem vlastně škaredá, tak jsem nešla stanovat. Prostě úplně zakomplexovaná, no, jako... Ale o tím je život, no. Nikdo nemá na ruži ustláno. Ale nejdůležitější je to, být v životě spokojený, být psychicky vyrovnaný, mít někoho, kdo tě má teda rád, pokud o to stojíš. Je hnusný, když ti někdo zradí. To je fakt hnusný. Nebo když ti někdo ublíží a... Proto já bych fakt na svém životě nezměnila vůbec nic. Nic. Já teď taky ne. I opravdu i ty rodiče, jo, jako... Já vím, že mi to neodpustím, je to hrozně líto, ale...
tohle byl můj sen. A bych se ho nevzdala ani kvůli ním ne. Mm-hmm. Jako, je to hnusný, je to sobecký, je to hodně sobecký. Ale nevzdala. Mm-mm. Protože by v životě, kdyby se nestalo to, co se děje teď, tak by v životě nebyla šťastná. Nebyla. Já jsem si to potřebovala vyzkoušet. Mm. A díky tomu, že jsem si to zkusila, tak můj život má smysl. To je prostě neuvěřitelný, to je úplně... Každý den. Žijeme jen raz, právě tu a právě teraz. Hmm. To jsou bábovky. Ty vogo, mě tam přijde. Hele, já celou noc jsem se dusila. Já chrápala i dneska přes den. A dělala jsem zvuky, mi se točně to zdálo. A já dělala něco. Nevím co, ale něco jsem... Kdybych měla namalovat, jak jsem šťastná, tak to ani nenamaluju. Mně by nestačil papír. No, no. Když se mě ptali dětská z dětského domova v Plumnově, protože jedna holka tam hraje divadlo, jeden kluk tam začala hrát na flétnu, jestli to má smysl, tak jsem říkala, má to smysl. Protože když jsem to dokázala já, to dokáže každý. Mm-hmm. Každý musíš věřit, musíš si to přát, musíš si to prostě přivolávat nějakým způsobem. Úplně vtipný je, ještě než jsem šla, poprvé jsem, tak jsem si tak jako šla po Praze a to, jak jsem si, tak jsem to užívala, že jsem si říkala, ještě mě nikdo nezná. Tak jsem tak jako se snažila seznamovat a vnímala jsem tak, ty lidi na mě reagují, víš? Mm-hmm. Protože jsem věděla, že časem na ně budou reagovat jinak, protože budou znát, že jo? No, jasně, no. Tak co to bude? Reagovali většinou teda jako pozitivně. No, dneska je zvláštní den, já myslela, že to je jen sen, není to každý den. Malinko jenom. Kam jdeš? Aha. Tam, pokoj. Nám opadává stromeček. Máme tady jehličí. Bože, mě lákají ty řízky. Ruské. Držíš vidličko a vys odtupá. To byl ruské ještě. Ten máme doma, ten ruské. Jo. Kdo si dal punč? Tak ber, že třeba dusíš maso. Já vím. To, a tohle máš prostě, to ti ušetří strašný čas. Já to nepůjdu. To používáš normálně. No, já jsem nevím, ty co mi to si žalo ruku. To je německý. Vlado, chutnalo to nebo ne? Chutnalo, no, ale udělala z toho strašně moc a já, mě by to zabilo. No, ono už je to zabilo málem, když je to zaskočilo. Máme? Jo. A můžeme se tady? Chybí nám Honza. Budeme sedět tady. Honza jo. Přijde potom. Tak já si ještě naleju. Nalej si. Co jdeme dělat? Takže to ti závidím, ale můj polštář je taky dobrý. Ne, já jsem rád, jako já tohle mám rád, tyhle věci. Tak víš co, já i když jsem takhle, když nejsem v práci, ale papiňák je dobrá věc. Tohle teď bude patřit do mýho obžerství noční. Jo. A já pak jsem spousta. Už to řešili v přímáku. Jo. Ale tak jsem ráda, že to. No, ty taky. Museli to. Já jsem strašně ráda, že jsem se zachovala tak, jak jsem se zachovala. Jsem na sebe pyšná. Každý slovo zde. Každý slovo. Mám to, tak jak volá. Já to musím prostudovat pak. Jej, Damana. Zdeníčka. Ne, určitě. Musím zjistit, jestli je to na sklo keramické. Je malej, no. Asi nepasnivý, ale bude dřevnatý, takže nebude asi moc dobrý. Ježiš, a kdybyste viděli, kdo tam byl. No to já vám zase nemůžu říct. Ježiš, on je hrozný. A ne, to se nesmí, ne? To víš, že je nebo není? To se nesmí, ne? A když bychom viděli to, kdo z publika. A jo, ale vy jste neviděli mimo publiku. Ježiš, vlastně. Ty máš taky na to nůž. Trapnej. Byl tam trapnej. Já bych, ale protože pak mi dojde, že vám to nesmí. Není, on je dřevnatý. Ale tohle nám můžeš říct. Já nesmím tohle.
nesmím tohle a tohle se nesmí. Ale on má radost z toho, chápeš? A ty si to ne... Cože má, co? On má z toho radost. Jo, aha. No má, no. Že vám to nesmím říct. Já vám to chci říct. Ale musím se nejdřív zeptat ve zpovědnici, jestli vám to můžu říct. Ale... Byla tam Václavka žijící. Dobře, tak já vám řeknu, že to byste koukali. Dej mi svátek. Počkej, to je fakt hnusný. Takže tam byl Michal Fraš, jo? Jako mně je to jedno, kdo tam byl. Tebe vůbec ne. Vlado, no. Byl tam Michal Fraš. To bych fakt koukala. To je jediný člověk, u kterého bych koukala. Ne. Tam no, nebyl. Já si děcka ještě naleju, jo? Ano. Tak. Bylo by, je to nápad mě jako bose. Jo, proč na nás mrkáš? Já už koukám. Nemáš report. No to nemám, no. Máš vysuky. Mikrofon, nebo je tě slyšet. A nechče, a bude to dlouho. No, vysuky. To by bylo určitě škoda. No je to trošku jako. Takže no, lidičky, to dětičky. Kde je můj polštář? Vánoční skřítci. A ještě něco, teď už nevím co. Povídej. To je jedno. Každopádně. No. Sobové a dědové mrázové. To lžičku mám vevnitř, jo. Bychom tento krásný štědrovečerní večer měli zakončit nějakou koledou společnou. Ano. A nějakým takovým hezkým povídáním o Vánocích. Mhm. Hlavně ty koledy. Jo. To jsi vymyslela. Si myslím. Já jsem si to vymyslela. A dělá takhle. To je můj tik, ježišmarja, každodenní. Jo. Jsi toho nevšimla? Jako já mám tik, že jedu na koni a takhle dělám na křesle. Omlouvám se, budu sama zpívat, ale já neznám všechny sloky. Tak já nevím. Jako. Půjdem spolu do Betléma, důdla, důjde. Ale my jsme se měli stoupnout. Ježíš, a Vlado by měl dělat, že hraje na klavír. Vlado si bude hrát na Michala Davidova. Musím si i já stoupnout, Niky, já jsem se jim uvelepila. Ty máš ty záda, tak ty seď. No záda mám, budu hrát na klavír. Bambíny. Se, mačkám, se. Půjdem spolu do Betléma, důlaj, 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 Ježíšku, panášku, já tě budu kolébat, Ježíšku, panášku, já tě budu kolébat. Lidi, prosím, snažte se, to jsou strašně falešní. Ježiš, já prosím tě, je falešní. Každý nemáme konzervu jako ty. Co? Já nemám vlastně... Prosím vás, kvůli pár, jsem se snažte, ale si nemáš vlastně. Hele, tak. Bylo škoda, kdyby mě nešlo slyšet. Za dva a dva geo. Hele. A kdo je ten jediný heterák? Ten jediný heterák přijde. Teď si zpíváme v duchu čistě ženského pohlaví. Noviny poslouchejte z betlémské krajiny pozorujte. Já nevím, slyšte je pilně a neomylně. Slyšte je pilně a neomylně, rozjímejte. Já taky ne. Řekni sama. Ano. To se budeš vedle páni. Já mám nocní hlasy. Večer nastal, štědrej večer nastal, koledu přichystal, koledu přichystal. Nesem takže 3, 2, 1, zařadit. C, moment, C.
Nespívali jsme jim? Nespívali noviny, poslouchejte. Chci se kývat? Z Betlémské krajiny pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně. Slyšte je pilně a neomylně. Rozímejte. Nějakou. C. Ne, to D. D, D. No, no, tak, no, no. Ale ty nejseš nějaký písař. Půjdem spolu do Betléma, důdlaj, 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 dá. Ježíšku, panáčku, já tě budu koledat. Ježíšku, panáčku, já tě budu koledat. Oh. A ty, Janku, na píšťalku, důdaj, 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 dá. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolebat. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolebat. Ještě nějakou. My jsme vyvolení. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví vyšuje vám, štěstí, zdraví, dlouhá léta. My jsme k vám přišli zdaleka, štěstí, zdraví, zdraví, dlouhá léta. No to jsme zpívali. Co ještě tady bylo za ty kluby? Já to znám německy. No, vypadá to, jako byste všichni vyšli hned. Já to tady tenhle ten projev. No, tady máš říct, co si půjčila. Vy jste si všechny vzali ty nový hrdečky. Já ho nedostala. Jak je to dál, už nevím. Ty se nedostala. Ani když uzerne. Já mám uhlí, silikonový hrad a zimní bundu. Děkuji, Ježíšku! No jo, není. A možná budeš... jsem trapná, není, no, počkej, tak... já ti něco řeknu. Je to můj styl, ne? Ne, něco ti řeknu. Asi budeš muset být hodnější, Zdeni, když chceš být zlá holka. Já jsem ti to říkala. Tak k Vánocům toho moc nedostaneš, když být zlá. Já bych chtěla jenom říct, že... Nejhodnější je Láďa. No. Ne. Jako to ne. Je fakt, no. Ne. To, že si někteří z vás myslíte, že vy mě skrytý zlo já. A že jsem schnila jako pomeranč. Já jsem ti tam jeden světila a už jsme museli vyhodit. Já jsem ti tam jeden... Dětka, tak to mě fakt, ale vůbec mě nasere. Já jsem ti tam jeden... Jeden jsem ti tam schovávala furt, jenže on už byl tak schnilý a už jsem no ho včera dostala v škole. Mělo by ti to být líto, že si to o tebe není. Není, ona je taková pipina, že to by jí nikdy nebude líto. Tady je úplně jedno. Ne, tady je úplně jedno, co si o mně myslíte vy. Ale úplně jedno. Úplně jedno. A ty mi nezáleží. No tak jo. Nemusíte mě milovat. O tom to není. Ježišmarja, dej pokoj, ještě tohle trochu. Hele, jak jsi říkala dál, že to je vzpomínat na to? Na co? Něco jsi říkala na u Vánoce. Toho to? Na Vánoce. Vánoce, něco hezkýho si řekneme. Mám tě ráda, Nikolko. Já tebe, Sabí, jsi number one.
Vzpomínejte. Já nezapomenu na to. To number chtěla... one a máš pro to. Aby si věděla, že vždycky budeš pro někoho číslo jedna. Vždycky si nějaký takovej najde. Ono, oni nebudou se. A buď ráda, že to není Tomas. No, pán.